Aktivisti narušil mistrovství světa ve snookru. Jeden z nich vylezl při hře na stůl a začal rozhazovat na sebe a na plátno oranžový prášek. Do té doby, než ho vyvedla ochranka, a nakonec ho zatkla i policie. Hru kvůli tomu přeložili na druhý den, ale plátno se jim nakonec podařilo vyčistit. Jsou to skupiní Just Stop Oil, které se snaží, aby se přestala už používat ropa. A je to ta samá skupina, která například hodila rajčatovou omáčku na slavný obraz. Co na to říkáte?